Počátkem roku 2018 pořídila obec Zašová pro svou jednotku sboru dobrovolných hasičů velitelský automobil Ford Ranger. Zářivě červený pick-up s hardtopem se dočkal nové vnitřní zástavby, kterou zhotovili v THT Polička. Ford ve verzi Double Cab je pětimístný, pohání ho naftový čtyřválec, převodovka je manuální, šestistupňová. Korbu uzavírá sklolaminátový hardtop s proskleným zadním víkem. Hasiči ji dlouhá léta používali bez zástavby. Té se automobil dočkal nyní. Tvořena je dvěma dlouhými výsuvy, na kterých je uchyceno vybavení.